dobré odpoledne, milí rodičové. Vás ráda přivítala na naší vánoční měsíce, kterou jsme pro vás světně připravili. A je to ukázka takové celkové práce nebo průřezku naší práce za celé vlastně pobyt, který jsou děti v naší třídě u Jelzínku. Jak jsme teďka období podzimu, všechno je krásnou vásničku, takže jsme Podzime, už zas nosí dřeště, pěkně tě prosíme, počkej ještě, kam kročíš podzime, tam je plačtivý den, pěkně tě prosíme, počkej ještě. Tak, Markétko,
Tak, to první pomalejší tempo by nám mohla dát... Já. Dobře, proč ne, tak Vojka. Tak pojď Vojka. Pomalu, jo? Maruško, pojedeme rychle, ano. Tak, připravte se. Vojto! Tak, jedem. Maruško, připrav se. Vidíš se? Tak, dobře. Alžbětka to dá? Tak, pojď. Kluci už půjdou dozadu, tamhle to je obrátce. No dozadu jste nemuseli, ale takhle. Tak, během toho tanečku budou kluci... Během toho tanečku budou kluci udávat ten základní rytmus, podle kterého budou holky tančit. A... Teresko, povedeš, ano. Pamatujte, že se tam musí pořád něco dít. Samozřejmě všechny ty prvky neuvidíte, záleží na Teresce, která zrovna ona vybere. Tak, a pánové, úplně potichu. Mikuláš, když přišel, tak jsme si pro něj připravili písničku.
Ježíšku, panáčku, já tě budu
Překvapení na Vánoce a budeme pracovat společně se želičkama.